jsem o tom vůbec nevěděla. On se svěřil jedině otci a otec mu to rozmlouval, ať nechodí. Že válka bude dlouhá a že tento spor nebude jednoduchý. Ale on mu odpověděl, táto, já jsem dal slovo, já musím jít. Během války jsme neměli vůbec žádný kontakt. Jediný poslední zprávu, kterou jsme od něho dostali, bylo před Vánoci z Francie. A tu nám přivezl schocně bratr Jaroslava Matouška. A byl to dopis, který byl psán v ženském rodě. Že by se rád vrátil na Vánoce, ale že je to velká vzdálenost, že by to nestálo za to, že obchody jdou dobře, vaše Jaroslava. No, když skončila válka a viděli jsme, že se letci vracejí a my jsme neměli žádné zprávy o mém bratrovi, tak já jsem se rozhodla, že pojedu do Prahy na ministerstvo obrany. Tenkrát dostat se do vlaku nebylo snadné, ale měla jsem známého úředníka z nádraží, který se mnou do té Prahy jel a do toho v rychlíku v Pardubicích mě propasoval. Šla jsem v Praze na ministerstvo, no a tam mě řekli smutnou zprávu, že bratr je mrtev. Já jsem spala v Praze tu noc, ale vůbec jsem nemohla spát, jenom jsem se převalovala na posteli. Druhý den jsem jela domů a když jsem přišla tady dolů na ten roh, tak mě začaly jektat zuby. Vůbec jsem to nemohla zvládnout. A když jsem otevřela dveře u kuchyně, moje matka seděla na židli. A když se na mě podívala, tak okamžitě omdlela a z ty židle spadla na zem. My jsme ji s otcem zdvihli, odnesli jsme ji na postel. A ona 3 neděle ležela obrácená obličejem ke stěně. S nikým nemluvila, vůbec nejedla, jenom pila vodu. Marně jsem k ní přivedla doktora, tenkrát po válce žádné uklidňující prášky nebyly. Takže jsme se s otcem jenom, co bylo potřeba, oni starali, abychom ji udrželi při životě. Neznala jsem nikoho z té posádky. Ani Jaroslava Matouška, s kterým 4 roky seděl v jedné lavici tady na obchodní akademii. Ten věkový rozdíl mezi náma, rozumíte, on se samozřejmě nikdy mě nesvěřoval, pochopitelně. Jemu bylo 21, mě bylo 14. Každý jsme měli jiný zájmy, jedině nás spojoval Sokol, protože oba dva jsme byli náruživí členové Sokola. Ale jinak nás, on byl obklopen děvama a co taky bych měla možná podotknout, že měl před svatbou. On měl před svatbou a stejně se rozhodl, že dal to slovo, že odejde za ty hranice, takže šel. Taky v tom posledním dopise mě píše, Mílo, napíš do Českých Budějovic, ty víš komu, že na ní denně myslím. Necítím žádnou křivdu, protože vím, že on byl idealista a že my jsme byli tak z první republiky vychováni vlastenecky. On šel položit život za vlast a pokládal za vlast, která byla čestná, masarykovská, prosperující, patřila mezi 7 nejlepších států tenkrát světa. Já jsem
Já jsem nikdy nelitovala, že můj bratr šel, protože Hitler vyhrožoval, že český národ vystěhuje na Sibiř. Nevím, jestli vy jste to slyšeli, vaše generace, ale my jsme to slyšeli, že nás odsune na východ a že prostě celý český národ zničí. Takže já jsem mu to pořád téměř schvalovala, ale neschvaluju mu to teď. Když vidím, že lidé, kteří jsou v politice, nejsou čestní. Vlastně to hrozně mrzí. A za první republiky, já jsem vychovaná první republikou, by lidé, kteří se dopouštějí takových podvodů a nečestností, by neobstáli třeba v takovém městě, jako je Chrudim, by vůbec neobstáli. Ta společnost by je sama vyloučila. Tak já jsem ještě předválečné dítě, ale na válku mám vzpomínky ne moc pěkné, protože jednak jsme v době Heydrichiády měli být celá rodina popravená, protože otec měl jako nimrod na půdě starou nefunkční hammerlesku, to byl jeden druh lovecké zbraně. Strejda jako voják byl zavřený v koncentráku, tak nám prohledávali byt a poslouchání cizího rozhlasu, kdy jsme jako děti věděli, že nesmíme nic říct. A od té doby miluju Honzu Masaryka, který nám dodával takové odvahy nebo naděje. Končil vždycky své vysílání hlavu vzhůru a furt se jde. A dodneska tato věta zůstala mým životním kredem. Když se mi něco stane, tak si spolu na Honzu Masaryka na hlavu vzhůru a furt se jde. Ale válka pro mě nebyla jako pro mě otřesná. Dodneska, když letí ve vysoké výšce letadla, tak se jako ještě zachvěju. A bohužel i německá řeč ve mně vzbuzuje vzpomínku na gestapo a na chvilky jako setkání s gestapáky a s Němci. Tak o to víc vzpomínám na pana Františka Truhláře, s kterým jsme se seznámili jako děti na koupališti v Lomnici nad Popelkou. Do Lomnice nad Popelkou jsem jezdila 20 let na prázdniny se svým bratrem a můžu říct, že Lomnice nad Popelkou je nejkrásnější místo na světě. A na koupaliště přišel pán, nesmírně zjízvený obličej, tělo, neměl vlastně na sobě kousek původní kůže. A kluci nám říkali, to je pan Truhlář, to je ten letec, protože pan Truhlář se těšil velké úctě všech lomnických občanů. A no tak my, oči vykulený, jsme viděli poprvé živýho letce, který zažil tolika trápení ve druhé světové válce, který se vlastně zasloužil o naši svobodu. A pan Truhlář měl zřejmě moc rád děti. Kluci si kolem něj sedli a dávali mu otázky a on trpělivě vyprávěl. A my holky jsme, nemůžu říct, jakože by nám bylo pohled na něj nějak strašidelný, ale strašná lítost, že takhle vytrpěl pro naši svobodu. A
že se museli trápit pro to, jak teda má zízvený celé tělo. No, pochopitelně kluci mu dávali otázky, doslova ho bombardovali otázkami a pan truhlář vyprávěl o těch svých zážitcích, hlavně tom hořícím letadle. Tak to si ještě pamatuju, že to byly dva případy, že kdy jako on vlastně ohořel a to nám bylo vlastně vysvětlením, proč má tak zizvené tělo. Jako jsme ho nesmírně, jsme si ho považovali a byli jsme vlastně pyšní na to, že se známe s hrdinou druhé světové války. On nevypadal jako zatrpkle, nebo aby dělal ze sebe nějakého ukřivděného, to ne, to jako normálně si, jako si vybavuju, že vyprávěl s takovým, jako byl, snad mu dělalo radost, že ty děti mají o to zájem. Ale zatrpklost jsem z něj jako neviděla, nebo nějakou takovou plachost, nebo něco takového. Normální člověk, který nám byl strašně sympatický. Když se to stalo, no tak pochopitelně jsme toho litovali, protože vlastně tolika trýzně, trápení prožil, přežil a pak najednou z neznámého důvodu takhle skončil život, kdy měl ještě kus života před sebou, velký kus života před sebou, i když tenkrát jsme netušili, jak by se s ním asi bývalo po 48. zatočilo. Kdykoliv mám možnost poslouchat vyprávění těch letců a nebo jako vzpomínky jejich kamarádů, tak si to nikdy nenechám ujít. A vždycky jako číhám, jestli tam nebudu slyšet taky pana, něco od panu Truhlářovi. Ale jako na ně jsem dostala celkově takový pohled, prostě se jich nesmírně vážím. Protože to byli hrdinové, kteří teda jako o hrdinství nemluvili, ale skutečně to, co riskovali, to je úžasný. A v těch, ty technice, která tenkrát byla, no to klobouk dolů teda. Jednak si myslím, že vlastně tenkrát ti letci to dělali srdcem. Že to bylo skutečné vlastenectví a že byli odhodláni prostě za tu vlast, abych to řekla v takové frázi, vlast položit život. A dneska, kdyby někom našim mladým hochům někdo řekl, aby šli bojovat teda za osvobození republiky k letectvu a vydávat se do takového nebezpečí, tak nevím, kolik prstů na ruce by mě stačilo, abych spočítala ty nadšence, protože to vlastenectví a to srdce, které tenkrát u těch lidí bylo, to už dneska není. A dneska už jako i to vlastenectví je takový přežitek, že prostě to je taková fráze někdy z doby Boženy Němcovi. Já mám před nima velikou úctu. Velikou úctu, protože to skutečně tak jako na začátku války, že jo, šli tam mobilizace a prostě ti hoši šli do toho boje, nechali doma rodiny a prostě pokládali to za svou povinnost. To dneska už není. A neměli za to peníze. Nějaký ten proviant, ale ne těžký peníze a ozdravovny a všechny možné vymoženosti. Ale udělali to s srdcem.
Vzpomínka na pana Truhláře asi taková. V 45. malý dítě s kamarádem v ulici, když tady nalítával nad Novým Městem, tak jsme byli celá ulice těch sousedů venku. No a my s tím Járem jsme se drželi za ruce a on mě většině říkal, ano, to je pitfajl, veď. Tak to je jediná taková vzpomínka. A pak mám ještě vzpomínku, když byl tady pan František Truhlář v Lomnici, už po válce, to bylo no, asi už v tom 46. A šel tady jako po ulici, já jsem šla s maminkou z města, on maminku zdravil a já jako dítě jsem se asi bála jeho zevření, tak jsem se za maminku schovávala, za sukně.